už jste si mysleli, že tenhle kanál chcípnul, ale ono ne, oni jsou tady pěkně velký věci, tak se jdeme na to podívat. Mám kameramana, osobního řidiče, ale tohle auto moje není. Tohle je moje auto. Ale asi bych se mohl k tomu adekvátně oblíknout. Rok výroby 1999. 4 válce. Stádo koní o počtu 67 kusů. To vše je Toyota Yaris. Postrach všech HTP fobií. 26 let je 26 let. To jde už poznat. To auto má šrámy ne na duši, ale i na těle. A to vůbec nevadí. Protože já budu mít aspoň content, co můžu točit do videa. Když se na to podíváme, tak to auto zvenku je malý. Ale otevřu kufr. A vidíte, že 2 basy piva by se sem přehledně vešly. Možná jedna menší mrtvolka. Když se přesuneme dovnitř, protože tady mě začíná být fakt zima, tak tam to bude ještě lepší. Jak můžeme vidět, auto je vysoký vevnitř, takže i 2metrový člověk si myslím, že tady má na hlavu dost místa. Když se podíváme na přední část tohoto vozu, tak má sportovní volant, ještě sportovnější řadící páku, kterou koupíte v Hořicích, která tam nepasuje. Topení. Topí jako prase. Klimatizace, když ji máte na high, tak začne smrdět. Tady na okna fukáč nefunguje, ale jinak je to opravdu kvalitní auto. Když nastartujeme jenom takhle, tak můžeme vidět, že dokonce i rádio rádiuje. Toto auto má tak luxusní výbavu, že můžeme mít i kazety, což já už nemám. Digitální tachometr doplňuje jenom křivky tohoto moderního vozu. Když se podíváme dozadu, jestli se tam pan kameraman vohne, tak pokud by bylo místa na basu málo, tak můžeme vidět, že tady je taková páčka. Šoupneme celé zadní sedačky a už tam narveme 3 basy, anebo jednu větší mrtvolu. Ještě ani kilo. Tak co říkáte na Toyotu Yaris? Postrach všech HTP fobií. Já si myslím, že tohle auto není vhodné jenom do města. Je to vhodné pro každého, kdo má tady u srdce malého závodníka. Pokud se vám video líbilo, nechte tady odběr, zvoneček, like a přesdílejte to všem, co si myslíte, že by taky mohli soucítit s touhle láskou pro tenhle šrot. Doufám, že tady to auto mě ještě dlouho vydrží a že bude hodně videí s tím.